Květen 1945. V Evropě zuří poslední boje největšího válečného konfliktu v dějinách. Druhá světová válka se blíží ke svému závěru. Nikdy předtím se na území naší republiky nestřetlo tolik vojáků a bojové techniky najednou, jako během jarních dnů toho roku. Společně s postupujícími spojeneckými armádami se zvedá vlna povstání v českých a moravských městech. 5. května 1945 propuká také v Praze. Obzvlášť tvrdý boj byl sveden o rozhlas. Voláme české vojsko, české četníky, přijďte i hned do Českého rozhlasu, přijďte nám pomoct. Němečtí vojáci prchají před Sověty k demarkační čáře, za sebou nechávají nefunkční vojenskou techniku. Co je snadno dostupné, to je brzy rozebráno. Kam se však podělo to, co nelze na první pohled spatřit? Kolik zbraní, aut a tanků zůstalo mimo naši pozornost? A na jak dlouho? Možná na objevení stále něco čeká. Možná se někde něco skrývá. Možná to jen na první pohled nevidíme. Zapojte se do hledání zapomenutých fragmentů poslední války na našem území. Může být hluboko pod hladinou řeky zapomenutý svědek vzdalující se minulosti? Podaří se nám ho najít. Zkuste s námi odhalovat tajemství posledních válečných dnů. Na dně řeky Labe je údajně potopený tank z druhé světové války. Třeba je to jen pověst, má však reálné kořeny. Pojďte po něm pátrat společně s Českým rozhlasem. Připojte se k projektu Do hlubin historie na www.rozhlas.cz/tank.